Takže já vítám na Jimmy kanále, moje jméno je Jakub Angel a v dnešním videu budu, budu recenzovat tenhle produkt, což je vlastně Fusex od firmy Jim Beam. Takže produkt Fusex je vlastně protein a je výjimečný tím, že má vlastně šest různých zdrojů bílkovin s různou střebatelností. Takže máte jako přes celý den přísun bílkovin do svalu. Zároveň je o glutaminové peptidy a palatinozu. Tím, že má ten produkt vlastní různou střebatelnost bílkovin, tak to můžete dát úplně kdykoliv během dne, ať už tím nahradit nějakou svačinu nebo nějaký jídlo, tak můžete, protože vlastně tam jsou i, i co se dlouho střebávají, když třeba kdo jako na přísun bílkovin, tak to můžete dát, protože tam je i micelární kasein, a kdo potřebuje třeba před tréninkem, to může dát klidně před tréninkem. Když se bavil o té palatinoze, tak to je vlastně sacharid s nízkým glykemickým indexem, tím pádem se dlouho střebává a má to vlastně po co jeden tu energii. Výhodou toho je to, že vlastně v jedné dávce, což tady je vlastně 30 gramů, když si dáte víc, tak to už je na vás, ale v té dávce 30 gramů je vlastně jenom 100 kalorií, takže dostane na nějaký dietě, tak to úplně nenaruší váš jako příjem kalorií, protože 100 kalorií není tolik, to je pomalu jak ani na jedno jabku. A jak jsem říkal, ta jedna dávka je 30 gramů, přičemž z toho je 70% jsou bílkoviny. Takže dostáváte se dáte dávku klidně dvojnásobnou, to už je na vás, ale 70% z toho budou bílkoviny. Takže kdo třeba potřebujete nahradit nějaký jídlo takhle, tak tím můžete. A zároveň budete mít prostě nízké kalorie. Budete mít ideální stav pro budování svalových hmoty, takže třeba když to dáte po tréninku, před tréninkem to je prostě na vás a ty bílkoviny jsou důležitý pro budování salových hmoty, a zároveň jsou antikatabolický díky těm aminokyselinám. Takže je to země mě doplněk, který je jeden z nejklíčovějších, protože jako, kdybych měl brát jeden doplněk výživy, tak by to byl protein. A tím, že tady je ještě víc složitých bílkovin, tak je to nejideálnější. A na Jimmy vlastně máte dvoukilový balení, takže vám vedří dlouho. Máte tam různé příchutě jako vanilka, čokoláda a jahoda. Že je za mě to skvěle doplně, já sám ty užívám. Já konkrétně ho dám třeba po tréninku, protože přes den mám normálně příjem bílkovin z uh, pestří stravy a po tréninku to prostě zapijem proteinem. Takže doporučuji ho pořídit, doporučuji ho vyzkoušet a uvidíte, že jako budete líp regenerovat, budete mít uh, větší gains hlavně. Takže doporučuji klidně vyzkoušet. To bude za mě všechno tyhle recenzi, jestli se vám video líbilo, hůra, dáte like, uh, když dáte odběr, protože vychází každ- často tady vlastně videa, ať už jsou nějaké recenze, nebo s různýma atatama s Jimmy, můj nějaký videa, takže je dobrý to sledovat a to dneska všechno a uvidíme se příště.